V rámci projektu Podpora práce s talentovanou mládeží proběhlo vyhlášení výsledku soutěže středních škol. Jejím cílem bylo zpracování tematických prací z oboru financí, společenského protokolu, ekonomiky a informatiky. Já bych vás chtěl přivítat na předvánoční čas. Jsem rád, že jste se zúčastnili naší soutěže, že jste se zúčastnili v tak hojném počtu. A doufám, že to pro vás bude taková trošku inspirace v okamžiku, kdy se budete rozhodovat, kam po střední škole dál, abyste věděli, že naše fakulta je fakultou zajímavou. Už několik let tady existuje tradice naší vzájemné spolupráce se středními školami. Ta tradice je dobře nastartována, ale my bychom ji chtěli do budoucna trošku více rozšířit. Soutěžilo se o tablety, MP4 přehrávače a flashdisky. Nejúspěšnějšími se stali studenti střední školy Třineckých železáren. Součástí této akce bylo také předání mimořádného prospěchového stipendia. Se studentce Veronice Beháňové, je to studentka třetího ročníku v současné době, podařilo získat prospěchové stipendium ve výši 70 000 korun za studijní výsledky. Takže to je, si myslím, celku zajímavé ocenění jejího studia ve druhém ročníku, kdy dosáhla tedy nejlepšího studijního výsledku v rámci daného ročníku. Takže bych ji poprosil, kdyby mohla převzít teda z rukou pana děkana takový poukaz symbolický. Takhle musíme dělat, aby jestli se můžeme spát spolu. Oceněnou studentku jsme požádali o rozhovor. Dnešné ocenění od děkanátu vlastní fakulty z naší univerzity mě velmi potěšilo. Osobně jsem s tím nepočítala a jsem velmi zaskočena. Věděla jsem sice, že jsem splnila podmínky pro dostání tohoto štipendia, ale nevěděla jsem vlastně, že to bude něco také úžasné a obrovské a nevěděla by som, že se něco může mě také dostat. Som z toho naozaj veľmi potešená. Každému odporúčam sa snažiť, pretože je úplne super, že výsledky sú oceňované. Je to taká motivácia do budúcna pre ostatných. Jako každá dobrá společenská akce, byla i tato zakončena malým občerstvením.